Kapitola 11. Květiny. Jeden z prvních pocitů, které jsem zažil po svém přechodu do duchovního světa, byl smutek. A to ne můj vlastní, neboť já jsem byl nesmírně šťastný, ale žal druhých. A pro mě bylo velkou záhodou, odkud se vzal. Edwin mi řekl, že ten žal vychází z pozemského světa a jeho příčinou je zármutek, který cítí lidé kvůli mému odchodu. Brzy však ustal a Edwin mi oznámil, že pozemští lidé už na mě začínají zapomínat. Už ten samotný zážitek, můj milý příteli, spolehlivě vyvolá pocit pokory, pokud člověk do té doby pokorný nebyl. Ujišťuji vás, že jsem získal jen malou popularitu. Zjištění, že vzpomínka na mě tak rychle mizí z paměti pozemských lidí, mě tedy vůbec nijak netrápilo. Psal jsem a kázal proto, aby mohli konat dobro. A to bylo, jak jsem teď poznal, jen velice málo. Dověděl jsem se, že mnozí lidé, kteří byli na veřejnosti za svého života v těle, značně populární, zjistili, když ztratili svá pozemská těla, že jejich známost a značná oblíbenost s nimi nepřecházela do duchovního světa. Pominul obdiv, s nimi se do té doby běžně setkávali každý den. Takové lidi přirozeně zarmoutí, když jejich pozemská významnost zůstane za nimi a přidá jim to jen trochu na pocitu osamělosti. O to víc, když na ně pozemský svět rychle zapomene. Můj vlastní pozemský věhlas nebyl příliš veliký, ale vydobil jsem si mezi svými souvěrci jisté postavení. Můj přechod byl poklidný a tichý a nedoprovázela ho žádná nepříjemná situace. Můj odchod z pozemského světa pro mě nebyl žádným bolestným odloučením. Nic, kromě mé práce mě nepoutalo. Měl jsem tedy velké štěstí. Edwin mi řekl o jiných lidech, jejichž přechod byl velmi smutný a jejichž duchovní stav po jejich příchodu sem byl ještě smutnější. Mnozí lidé, kteří byli na zemi důležití, si uvědomili, že v duchovním světě jsou docela bezvýznamní. Mnozí jiní, kteří na zemi známí nebyli, tady zjišťují, že duchovní svět o nich dobře ví, až je to málem zaskočí. V žádném případě ne všichni směřují do krásných říší věčného slunečného svitu a léta. Už jsem vám trochu popsal ty temné a napůl temné říše, kde je všechno studené, ponuré a pusté. A v nichž mají svá bydliště lidé, kteří se mohou z té temnoty zvednout, jen když budou chtít a budou se o to snažit. Existuje řada těch, kteří svůj čas v nebi věnují navštěvování těch šeredných oblastí, aby se pokusili vytáhnout některé nešťastníky z jejich bídy a přivést je na cestu světla a duchovního rozvoje. Bylo pro mě ctí jít se s Edwinem a Ruth podívat na temná místa za mlhavým pásem, který je odděluje od světla. Nyní vás ještě nechci brát do těch hříší bídy a neštěstí. Doufám, že vám naše zkušenosti vylíčím později. Prozatím jsou to ty příjemnější věci, o kterých bych rád hovořil. Na zemském povrchu se mnoho lidí snaží proniknout do rozmanitých tajemství posmrtného života. Nabízejí různé teorie, které mají za cíl vysvětlit to či ono, teorie, na něž se časem začne pohlížet jako na velké pravdy. Některé ty hypotézy jsou tak daleko od pravdy, jak si to jen dokážeme představit. Jiné jsou čistě nesmyslné. Existují však také lidé, kteří dokonce sami odmítají uvažovat o těchto věcech a kteří pasivně věří, že v čase, kdy ještě mají fyzické tělo,
nejsou oprávněni vědět cokoliv o duchovním životě, který nás všechny čeká. Prohlašují, že Bůh nechce, aby se to dověděli a že to všechno poznají, až odejdou do duchovního světa. Jsou zde dva krajní způsoby myšlení. Různí teoretikové a proti nim zastánci zavřených dveří. Stoupenci obou škol utrží několik bolestných ran, až vstoupí do duchovních zemí, aby tu žili celou věčnost. Lidé, kteří zastávají ty podivné teorie, jednoduše zjistí, že tyhle teorie vůbec neplatí, až se sami ocitnou tváří v tvář pravdě. Objeví, že život v duchovním světě není až tak složitý, jak se domnívali. V mnoha směrech je o hodně snadnější než život na zemi, protože tu nemáme takové potíže, jako neustále pronásledují a znepokojují pozemské lidi. Například náboženské a politické problémy, které byly celé věky příčinou společenských otřesů a ještě stále ovlivňují dění v současném pozemském světě. Ten, kdo studuje okultismus, může udělat stejnou chybu jako student náboženství. Vytváří stejně dogmatické tvrzení jako ti, kdož vycházejí z pravověrného náboženství. Tvrzení, která jsou většinou stejně tak daleko od pravdy. Časové údobí, které jsem strávil v duchovním světě, je jako nic. Ano, nic. V porovnání s některými významnými lidmi, s nimi jsem měl tu čest hovořit. Leč ti mi ukázali něco ze svého nesmírného poznání, a sice věci, které už můj rozum nebyl ani schopen pochopit. Co se týče toho ostatního, jsem naprosto ochotný spolu s miliony dalších čekat, až nastane doba, kdy se má schopnost chápat rozvine natolik, abych porozuměl i hlubším pravdám. Jedna z věcí, které mohou způsobit nějaký zmatek, se týká květin, které v duchovním světě máme. Někdo se může zeptat, proč květiny? Jaký je jejich smysl nebo význam? Mají vůbec nějaký význam? Položme stejnou otázku pozemským lidem ohledně květin, které rostou na zemském povrchu. Mají pozemské květiny nějaký zvláštní smysl, symbolický význam? Asi by se nám dostalo odpovědi, že ne. Že květiny na zemi existují, aby ho pomohly zkrášlit a pro potěšení a radost těch, kteří se na ně dívali. Skutečnost, že slouží ještě k jiným účelům, užitečnějším účelům, je mnohým lidem skryta. Květiny jsou krásné svou podstatou, vytvořila je nejvyšší tvořivá mysl a dala nám je jako vzácný dar. A ty květiny nám svou barevností, tvarem a vůněmi ukazují ten nekonečně malý obraz té velké mysli. Tu nádheru máte na povrchu země. Měli bychom být oni v duchovním světě ochuzeni, protože květiny se považují za okrasu země, nebo protože jejich existenci nelze připsat žádný hluboký tajuplný význam. Máme zde nesmírně krásné květiny. Některé se podobají starým známým květům na zemském povrchu, jiné se vyskytují pouze v duchovním světě, ale všechny jsou stejně nádherné a působí nekonečnou radost všem, které obklopují. Jsou božími výtvory. Každičký květ dýchá čirý duchovní vzduch a je zachován svým stvořitelem a námi všemi v lásce, kterou ho zahrnujeme. Kdybychom je nechtěli, je neskutečná představa, zanikli by. Co bychom měli mít místo nich? Kam by se podělo to ohromné bohatství barev a vůní, které květiny nabízejí? Nemáme zde jen drobné květiny. Neexistuje jediný kvetoucí strom nebo keř, na nějž si lze vzpomenout, který bychom zde neměli. Dokonalý a nadmíru oplývající květy. A rovněž stromy a keře, které nelze spatřit nikde jinde než v duchovním světě, jsou stále v květu. Nikdy nezvadnou
ani nezahynou. Jejich vůně se šíří vzduchem, kde působí jako posilující lék pro nás všechny. Jsou s námi spojeny, stejně jako my s nimi. Když se poprvé setkáme s květinami a stromy a vší tou hojností duchovní přírody, hned si všimneme čehosi, co pozemská příroda patrně nikdy neměla. A tím je vrozená inteligence u veškeré vegetace. Pozemské květiny, třeba že jsou živé, nikdy bezprostředně nezareagují, když člověk přijde do jejich těsné blízkosti. Tady je to však úplně jinak. Duchovní květiny jsou nezničitelné a to samo o sobě napovídá, že v nich je víc než pouhý život a že duchovní květiny, stejně jako všechny ostatní přírodní formy, jsou stvořeny velikým otcem celého vesmíru, prostřednictvím jeho zástupů v duchovních říších. Jsou součástí nesmírného toku života, který příští z něho samotného a protéká každou rostlinou. Ten tok se nikdy nezastaví, nikdy neochabne a navíc ho neustále podporuje obdiv a láska, jimiž my v tomto světě ducha z díky zahrnujeme ty dokonalé otcovy dary. Můžeme se tedy divit, že když uchopíme do svých rukou ten nejdrobnější kvítek, cítíme takový příliv magnetické síly, tak oživující moci a ve svém nitru takové povznesení, když známe pravdu, že ty síly, které nám tak prospívají, pocházejí přímo od pramene všeho dobra? Ne, za našimi duchovními květinami se neskrývá žádný jiný význam. Pouze vyjadřují krásu otce celého vesmíru. A to přece stačí. On nepřidává ke svému dokonalému stvoření nějakou záhadnou symboliku. Proč bychom to měli dělat my? Naprostá většina květin není určena k trhání. Utrhnout květinu neznamená zničit ji. Znamená to zmařit něco, co je přímo spojeno s otcem. Je samozřejmě možné květiny sbírat. Nepřijde žádná katastrofální pohroma, když to někdo udělá. Ale každý, kdo by je trhal, toho bude nepochybně hluboce litovat. Vzpomeňte si na nějaký malý předmět, který vlastníte a ceníte si ho nade všechen ostatní pozemský majetek. A pak si představte, že ho úmyslně zničíte. Pak budete velmi smutní, třeba že způsobená ztráta může být ve skutečnosti nepatrná. Tak se budete cítit, když z nedbalosti utrhnete duchovní květiny, které nejsou určeny k trhání. Existují však květiny a jejich celá řada, které jsou určeny k trhání a mnozí z nás je trhají a odnášejí do svých domovů. Právě tak, jako jsme to dělali na zemi. A ze stejného důvodu. Utržené květiny vydrží na jiném místě jen tak dlouho, dokud je chceme mít. Když náš zájem o ně opadne, rychle se rozpadnou. Nezůstanou po nich žádné nevzhledné uvadlé zbytky, neboť v zemi věčného života není žádná smrt. Jednoduše spozorujeme, že naše květiny zmizely. A budeme-li chtít, můžeme místo nich dát jiné. Pokračování příště.
Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz podstránka Podpořte nás. Děkujeme vám. Rádio Bohemia. Hledající cesty ke změnám. Thank you.